No a tak pro mě trošku žijete neobyčejný život vlastně. Pořád dobrá nálada, společnost vás nabíjí. Ano. A je něco, čemu se chcete teda někdy vyhnout, nebo co nemusíte moc? No, ani ma nič moc teraz také nenapadá, čo mi moc nejak by mi vadilo v živote. No trošku, ako, že si říkáte, to moc nemusím. Nič ma nenapadá. Vôbec nic? Nie. Vdaná ste šťastne? Áno, veľmi. Takhle, je nejaká oblasť ve vašem živote, kde ste si řekla, tady to mohlo byť lepší? Tak samozrejme, ja som človek a hlavne umelec, ktorý sa stále zdokonaluje vo svojej profesii. A pořád? Nikdy nebudem so sebou spokojná úplne na 100%, takže ja nikdy nezaspím na vavrínoch a som veľmi šťastná, že som dostala do vienka talent, ktorý samozrejme nestačí a ktorý treba stále rozvíjať. No ale ja myslím, jestli je nieco, kde ste si ako z hľadiska minulosti řekla, tady som mohla trošku, sisinko tady som mohla přidat. Vždy po každom predstavení, vždy jo? Po každom koncerte. A keď vydám maximum zo seba, aj tak si poviem, ale musí to byť na výsledky. Ale vy ste začínala vlastne operním spievem, že jo? Takto, ja by som to presnejšie povedala, začínala som popovým spevom, jo? Ale veľmi ma prehovarali, by som študovala operu a tak som sa dala nahovoriť. A doslova, až za mňa niekto poslal prihlášku na Vysokú školu muzických umení, kde som išla na talentovky, dokonca rovno z plesu, rovno z polovnického plesu, kde som spievala do 6. do rána, potom som sadla na vlak. Čiže ste prišla nabitá? Áno, presne, ľuďmi, pozitívne nabitá, nie, vidíte, tam máte príklad hneď. A išla som rovno na skúšky, ktoré boli veľmi, samozrejme, ťažké, trojkolové, ale spravila som ich. No ale ja myslel to, že kariéru ste začínala nezrieť operným spievem, ne? No, najprv pope, hovorím teda takto. Spievala som už ako veľmi, veľmi mladá po baroch s rôznymi kapelami, samozrejme potajomky, lebo by ma boli vyhodili zo školy. No ale potom som skončila Vysokú školu muzických umení a bola som solistkou opery Slovenského národného divadla. No, no, no. Ale ja vždy som neverná opere s inými hudobnými žánrami. Jo, no. Ste neverná vždycky. Taky s radostí? Áno, v hudbe s radosťou. No dobře, a pak jste zpívala ve Slovenském národním divadle, ale pak jste vlastně přešla zase. Ale popri tom jsem zpívala i v muzikáloch. Mm-hmm. Najprv ma tam samozřejmě nechceli pustit z národného proč? Divadla, protože to se nerobí. Solistka jako opery to nie se to nepatří. Jako, nepatří se to zpívat jiné hudobné žánry, ale naštěstí jsem mala vtedy šéfa opery, ktorý bol veľmi zhovývavý, síce som preplakala 3 dní. Ale plakala ste, podívejme. No, plakala podívejme. Som. Vyplakala som si to, aby ma pustil. No, a to mňa uklidnilo, taky ste si zaplakala. Takhle. A nakoniec aj na tú premiéru prišiel a bol veľmi pyšný a veľmi rád, že nakoniec ma tam pustil. No a potom prišiel druhý šéf, ktorému sa už ale vôbec, pozor, nepáčilo to, že spievam v muzikáloch. Mm-hmm. A tam sme sa rozlúčili z minúty na minútu. Vtedy som to brala ako veľkú krivdu. Bola som z toho i nešťastná, i som si opäť poplakala. No to však potom som zistila, že vlastne ten človek mi chcel veľmi dobre, aj mi strašne pomohol. Jo, tým, že jak si vám uspíšil ten odchod? Áno. Jo. Že som nakoniec bola slobodná, mohla som si spievať, čo som chcela a kde som chcela. A od tej doby už sa neplakala teda? Od tej doby už som kvôli tomuto neplakala. No, a vy máte teda tie 3 kočičky a když třeba jedete niekam na turné, tak sa o nej niekto stará? Áno. Jo. Jasne, tak kedysi som chodila s 2 mačkami a to už bolo teda niečo, ale tak s 3 určite to sa nedá. Jo, vy ste s nima chodila ven s 2? Áno, aj so mnou cestovali. Jako i do ciziny a tak, letadlem a tak? Aj lietadlom išli veru. Mě ma spustili do kabiny s nima? S jednou. A druhá do zavazadla? Vždy může být, iba jedno zvěra může jít na palubu. No, no. A druhé šlo do zavazadel, no. Jo, to ale, a jak jste to rozhodla? To bylo velmi těžké. Že jo? To bylo velmi těžké. Abych zůstal doma možná. Abych nebyl krutej. Ale jsem to spravodlivě rozhodla, protože jedna mačka išla se mnou tam. Tam? Aha, a druhá naspäť. Jo, takhle. No. Takže jste to takhle vyřešila. Mm. No a co máte teď před sebou? Teda máte nějaký koncept, co byste ještě chtěla? Ano, momentálně teraz, jako jsem v X-faktore a keď bude vlastně už finále, tak já budem mať ještě zároveň s tým premiéru amerického muzikálu Hairspray na Slovensku. Stále hrám v muzikáli Mata Hari, ktorý dokonca ideme do Južnej Koreji na medzinárodný muzikálový festival. Potom mám koncerty tiež teraz v najbližšej dobe šanzonové, ktoré som ešte pripravovala s
pánom Bednárikom. A teraz máme také zaujímavé spojenie, že sa to volá Diabolský šanzón, že sme spojili vlastne dve kapely, jednu výbornú cigánsku kapelu s orchestrom, tak vzniklo veľmi zaujímavé spojenie. A tak. No dobře, a teďko dejme tomu, kdybyste teda byl prezidentem, předpokládám na Slovensku, tak tam ty strany, oni mají různý svoje vazby a znají se ty politici, proto se taky tak podporují, oni neradí vetřelce, že jo, a tak dále. No to neradí. No, no tak ale uměl byste v tom chodit, myslíte si, že byste v tom uměl chodit? Tak určitě ano, tak, tak jako tam vidím kvůli lidem, tak určitě ano, tak bych si s nimi sadol. No tak ale on zase ten prezident tak moc to dělat nemůže, že jo? Tak to je otázka úhla pohledu a vidět to je v Čechách, že keď chce, někdy může. No až chce, až moc, takže my ho musíme zpátky nahrát, ale... Takže jako prezident může, ale to, čo může, je principiálně ten zásad, ta zásadnost, já to vidím, aby bol takovou autoritou společnosti. Ne, aby si uzurpoval moc, ale aby skutečně stál za ľuďmi. A aby s tými... Však jasné, že tí politici tam jsou, tie politické strany tam jsou a prezident nemůže... vyhodit všetkých z parlamentu, no, ty tam jsou a ty tam aj budou, tak ale prezident s nimi jasně, že musí s nimi spolupracovat, ale keď robí něco zlé, tak se musí jasně postavit před lidi a povedať, tak toto je zlé, toto je proti ľuďom. A to dnešní prezident určitě nerobí. No tak dnešní, když to nemá cenu poslední 14 dní, co by vyváděl. Aj pár rokov dozadu. I pár rokov dozadu. Většina. No dobře, ale tak oni přijdou s nějakou... antikampaň, že jo? Tak ta beží každý deň, dnes má premiér, má každý deň tlačovku k mojej osobe a stále sa snaží niečo na mňa vyťahnuť. Ale dneska, ja som sa na to díval, vám vzkazoval, že proti nemu je kampaň 22 let na Slovensku, říkal. Čili to je štvanec, ktorý sa stal premiérem. No tak, neviem, či mi ho má byť lúto, alebo či má byť mi skôr lúto tých ľudí na tom Slovensku. Mne je skôr lúto tých ľudí na tom Slovensku. No ale že všude proti němu jsou billboardy, všichni, že jdou proti němu, to on říká často. A teď říká, že dokonce 22 let. To vás tak rozesmálo? Tak ano, tak premiérom je teraz tak, takovou malou prestávkou, pomaly 7. rok a predtým bol on ten, ktorý všetkých vždycky naháňal a všetkých ten, ktorý ich tak akože tú kampaň proti ním robil. Takže ja nemám pocit, že by bol zrovna ten, po kom všetci idú. Skôr je to on, ktorý ide po druhý. A nekontaktovali vás, že si byste za nejaký bakšiš nešiel od toho? to teda nevyskúšali. Ne? To teda nevyskúšali. Vy vám něco dali, abyste vypadnuli. No, takú odvahu nenabrali. Ne? A něco zkusili takového zprostředkování? Oni vám prichodili na mítingy nějaký takový protestující? No, chodili, jo? Pravda, že tak to už jsem od paní Radičovej věděl, že to oni přijdou, rozprestrou tam také transparenty, pofotia se pre noviny a za 45 sekund odídu, takže títo chodili, ale dlho se nezdržali, protože většinou ty lidi, kteří se so mnou stretávali, byli moji priaznivci a tam skôr hrozilo, že dostanu nakladačku, takže se rychlo se len chytro rozvinuli, odfotili a odišli a ušli preč. Takže a teď vám dám velmi těžkou otázku. No, pojďme na to. Myslíte si, že je v Česku něco, co by stálo za vzor? Máte určitě lepší zdravotnictvo? Jo. To jsem zažil, to jsem mal jsem tu možnost zažít. Jste měl asi kliku na špitál. Ne, mal jsem kliku na špičkových lékařů, s kterými jsem řešil problémy některých dětí, které jsme na Slovensku nevěděli poriešiť ich problémy závažné, mm-hmm. Tak jsme to řešili. A máte fantastické protonové centrum. My máme dobrý protonový centrum. Jakože absolutně světová špičková třída, byl jsem se tam pozrieť. A my ho nemáme dlouho, ale. Nemáte ho dlouho, ale máte ho. Ale máme. Zatím ho teda moc nevyužíváte, pokud vím, ale to byste mohl teďko v závěru kampaně slíbit, že když vyhrajete na oslavu, že koupíte protonový centrum. Co stojí protonový centrum? Wow. Tak wow, to, jo. Wow. Takže wow. Jo, no co to je wow, kolik to koštuje? No já bych som typol v českých korunách. Může to i v eurech, já si to přejedu. Já to radšej vyskúšám v těch českých. Já bych som tak typol také 2 miliardy korun. Ale... Asi. 2 miliardy. No, mýlit, tak to radši neslibujte asi, ne? Ne, to nie je dobré do kampaně. To by nebylo dobrý a možná byste museli dělat do smeru potom. Aby jsem to pozáňal, no, na to ty peněze. No, ale takže zdravotnictví myslíte, že máme lepší? Některých určitě v nemocnicích, kterých jsem bol, byly špičkové, skutečně, no, ale my se tady, pohledu technologického vybavení a tak dělali. My se tady teď zabíráme teda pan Babiš zase tou vaší kobrou protikorupční.
Kobru máme, Kobra. Kobra sa rozbehla dobre, jo. Ale zase je pravdou, že na Slovensku ten výber daní bol strašne nízky a rozkradalo sa to, kde sa to dalo. Ale Kobra je dobrý nápad. A funguje u vás? Zabera. Zabera teda, zabera v tom, že výber daní sa zlepšil, hoci iné veci nefungujú, ale výber daní z pohľadu tohoto sa zlepšil. Zlepšil. No tak vy máte asi přehled, kde všude fouká, ne? No, jinak to většinou jde, takže... Jinak to jde? No, obchodák je ještě ve dveřích těch prvních, ne? No. Tak to proletíte, no, když tam mají ty točící dveře. No, ale jako tak po kolenou. Fakt s tím nebyl takový problém ještě nikde, no, až nebyl, tolik, ne? No, ne problém, tak ono je otázka, jestli by to byl vůbec problém. No, já nevím, no. Třeba je ve vašem zájmu naopak, aby to bylo vidět. Ne, to není. Ne? Proto jsem si udělal takový střih, aby po to nebylo vidět. Jako, no to je daný dílkou, ne? Ne, to je daný tím, tady u toho skotského ty, to udělá to, ta látka je takhle a já tady mám právě důmyslně takhle ty knoflíčky a to, takže vlastně tady ta část spadne vlastní vahu dolů. Jo, takhle, vy jste si tam dělal takový falešný poklopec. Vlastně. Ne poklopec, takhle, jako je to rozdělený, no, no to nejde tak vidět asi. Já to takhle, kde to mám, sakra. Vy to nemůžu najít ani. No je vidět, že s tou sukní ještě nejste úplně jako... No nosím to dlouho, ale tak jako to, no. A kolik let to nosíte? 2 roky zhruba. 2 roky? A co doma, nadšený? No tak původně teda ségra hlásila, no kluci sukně nenosej, no. Ale pak si zvykla, jako když už to dělám. Jo, no ne, ale jako okolí třeba, lidi v práci, rodiče a tak. No tak to si, všichni si celkem zvykli na to. Zvykli. No paradoxně na tu sukni víc, než na ty bosí ťapky, no. No tak ty bosí ťapky záleží na počasí, že jo? No. A proč myslíte, že je dobrý nosit, jako chodit na boso? No mně to přijde, ty boty různě všude škrtí a bolí mi. Ježiš, vy jste nějaký takové, nechcete se vrátit do džungle? No, to bych taky mohl. Nevám padí takový ty civilizační elementární věci, jako v oblečení? No v oblečení, tak mám sukni, myslím. No já vím, no, tak máte sukni a místo pod jste zatím se našel teda. No to zatím ne, no teda. Vy jste si obalil nohy hadrem jenom. No a jak se na to tváří holky? No na tu sukni se většinou tváří pozitivně. Jo. Jak to vypadá, že se tváří pozitivně? No když nějakou jdu, tak jako, tak spíš řekne, ať si vemu tu sukni, než kalhoty. Jo, ona s váma chodí kvůli tý sukni, jo? To nevím. No ne, jako, že řekne, vem si sukni, ne kalhoty, jo. No asi už si na mě všichni zvykli z toho internetu, no, že to jako... No to asi jo, no. Tak ono v něčem je to praktický. No já říkám, je to prakticky, to vzdušný, pohodlný. No ale s tou holkou, když jde to, tak no, je to taky, praktický. No. Když mám oba sukni, tak jako... Když máte oba sukni, taky se nevíhne, kdo chvíle má, jo. Tak je to dobrý, no. Je důležitý přijít domů ve svý sukni potom. Když se takhle, no, to taky, no. Když se takhle zběžně kouknu, tak většina diváků a divaček má asi kalhoty, když tak zběžně kouknu. Vy si takhle prolížíte lidi. Kdo má kalhoty hlavně, jo. Jo? No, čekal jsem, že přijde být sukniška. Jo, byste myslel, že tady ještě někdo bude. Tady zatím, pokud jde o sukně, jste první a druhý. Tady nikdo takovej nebyl. A musím vám říct upřímně, tak to v Česku není moc k vidění, přece. Ty... No, už za chvilku bude, občas, když jdu na vejlet, tak už jsem to, když mě dva lidi potkali, tak si to i koupili. Jako vy jste šel na vejlet, lidi no, vás viděli a koupili si to. No, jako viděli, že jsem, já jsem na to Tomáš, no, tak... A říkali, hele, Tomáš v sukni, no. Tak jdeme pro sukni. Jo, no. A jak jste zjistil, že si koupili, vy jste potkal na tom vejletě, jak si to kupujou ještě? No tak... To, pak mi napsali, že to bylo... Jo, oni vám napsali. No, po dnešku vám napíšou ještě víc.